Horoleskyně Dina Štěrbová, která vystoupala na 2 8000 a také založila polní nemocnici v pakistánském himalajském údolí Arandu. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste vylezla na Cho Oyu a na Gasherbrum 2 v době, kdy se vlastně někteří jiní muži horolezci pošklebovali ženám, že se o něco takového snaží. Vždycky jste tam vylezla ve dvojici s další ženou. Pokoušela jste se o Everest v době, kdy tam se dostat bylo ještě velké dobrodružství a kdy to prostě nebyl standardní výlet. Založila jste malou nemocnici ve vesnici, kde se žije pomalu jako ve středověku. Tak by mě vlastně zajímalo, paní Štěrbová, jaká vlastnost tohle všechno umožňuje? No, tak já nevím, jak asi tvrdohlavost asi. Jste tvrdohlavá? Jo. Někde jinde jste říkala, že jste úporná. No, to spíš říkali jiní lidé. A jak se dobře, jak dobře se žije s tvrdohlavým člověkem? No, špatně. To složité. Jste, já si myslím... Jste tvrdohlavá ve všem? Ale ne, tak já už jako s postupujícími lety umím dělat taky kompromisy. To znamená, že tehdy v 80. letech, když se tedy budeme bavit o obou 8000, jste nedokázala dělat kompromisy? Tak jako tehdy za komunismu si dát jako takový cíl, že někam pojedu vylézt nějakou 8000, tak to v podstatě mě říkali lidé, ať jdu na psychiatrickou kliniku, no, takže to člověk musel být úporný. Takže jinými slovy vám říkala, jste se zbláznila? Asi to přece tak. Nemůžete zvládnout. No, tak nikdo to taky, žádné ženské u nás neskoušeli, protože to bylo dopředu odsouzené k zániku prakticky, no. Ale já jsem si zvykla v životě, že jako většina věcí se v životě nepodaří, no. Takže musíte přijmout nějakou filozofii, že se vždycky jako snažíte udělat všechno, co můžete, no a když to nevyjde, tak hold, prostě mělo to tak být. A to znamená, to není výkon ve smyslu, to když lezete prostě na takhle vysokou horu, to není výkon ve smyslu tom, že musíte mít jako nějakou míru odhodlání a míru jako důvěry v to, že to dáte? No, musíte mít tu důvěru, ale musíte taky vědět, že, nebo si uvědomit, že se svět nezboří, když se to nepodaří. No. To jste věděla od začátku? Takhle jste to měla vždycky nastaveno? Tak já jsem válečné dítě. A po válce moje rodina prošla těžkými takovými potížemi, takže jsem byla od malička zvyklá, že, no, že se všechno nepodaří. Zjednodušeně řečeno. Takže tak jsem si nějakou filozofii takovou nějak asi vytvořila. Já jsem to nějak neskoumala. No. To bylo intuitivní. Dokázala byste dneska ušít spacák? Jo, ale už nechci. Já jsem si totiž někde přečetl, že vy jste jich v určité fázi života ušila asi 300, že jste šila jako kvůli práci spacáky. No tak já jsem pracovala, že jsem učila matematiku na univerzitě, ale to člověka moc neuživilo. A vlastně za takový spacák jste obdržel tolik, co byl měsíční plat. No, tak nebylo těžké se to naučit. Za ušití? Tehdy? No tak prodání celého spacáku, to se muselo sehnat peří, to nebylo tak jednoduché, vymyslet si střih. Takhle, a já jsem si myslel, že byste to jako šila prostě v rámci nějakého podniku tehdy, ne, to jste šila vy sama ty ne, spacáky. Ne, to jsem, jako jsem rozebrala jeden spacák, jsem se podívala, jak to vypadá, a pak jsem si vymyslela i vlastní střih, dokonce jsme si konkurovali s Rakoncajem tenkrát, on si z toho potom udělal prosperující živnost, ale já jsem byla ráda, že to skončila. Takže vy jste opravdu doma od sehnání peří prostě pod, jako tu látku a tak dále, tak jste to všechno šila sama. To se zhánělo v Hedvě, to nebyl Gore-Tex, že to byly takové ty naše polyestery a takové všelijaké náhražky, no. Pardon, já nechci to úplně rozebírat, ale jak se to peří dostalo do těch jednotlivých jako prošívaných? Tak jako... to vám můžu prozradit, to se udělají takové, se vlastně sešijou ty dvě vrstvy. Jasně. Ale ne napřímo, ale takovými tkalouny mezi tím. Aha. Aby to nebyly studené švy. No a já už jsem potom šila nějak za 2 hodiny ten přípravek. Jsem prostě bleskoje. No a když jsem jich měla 10 takových těch nenaplněných futrálů, tak jsem s ní šla do sklepa a tam jsem celou noc splnila. Prostě do těch jednotlivých přepážek dáváte peří. No, jste... spala peří prostě. Ano. No a pak jsem to zašpendlila, pak jsem to zašila a všichni se divili, proč je na schodech peří.
A používala jste ty sebou, nebo jako ty svoje spacáky, používala jste je, když jste byla v horách? Ano, byly vynikající. A dokonce i teďka mě někteří lidé píšou, že stále mají. Tak to je skvělá vizitka tedy. No tak, bylo to hrozný. Bylo to hrozný? No jasně, tak... Já jsem spacák nikdy nešel, tak nevím. No to byla jedna z podmínek, nějak si takhle vydělat. No my jsme taky dělali výškové práce, že? Tak jsme třeba, já nevím, s manželem, no to teda vedl on, to jasně tak nebyla dobrá, tak se natírali kostelní věže, protože faráři neměli peníze, tak se to takhle pitlíkovalo, pak jsme... Když jsme jeli na Manaslu, tak se zbourali 4 komíny. Takové, co se nedají jakoby odstřelit, ano. Že jsou zastavěné. Tak jsme měli Manaslu 1 až Manaslu 4, ne 3. My jsme vydělali nějaké peníze, protože byl hluboký komunismus. Se nesmělo vydělávat peníze. No jasně. Jak to vlastně bylo s tím, že v těch 80. letech, když jste se pokoušeli jednak o ČOU a ten Gašerbrum 2, tak že se měl Reinhold Messner dopustit nějakého jako výroku, který jako měl znevažovat vůbec jakoby to úsilí žen o tohleto. Ale to tak nebylo. To byla velmi složitá expedice. Já jsem byla vlastně jakoby host amerického Alpine Clubu. No ale ta výprava v tom původním, jak byla zamýšlená, tak zkrachovala. To jsem to nemohla napsat do té knížky, my nebyli vydali. Tak jsme vlastně nakonec tam měli s Věrou Komárkovou sami, plus jedna velmi extravagantní milionářka, která za Nixna byla nepalskou velvyslankyní, paní Majtágová. No a ona to způsobila, jo, protože... To, že to vyprovokovalo Messnera k nějakému jako výroku. No, tak ona šla za ní, my jsme tam ještě ani nebyli a zeptala se ho, jestli si myslí, že můžeme vylézt to, co on tam v loni před rokem předvedl. No, on jí řekl, že ne, že si myslí, že ne, no. To nebylo na základě osobního rozhovoru. No, ona se nám pokusila tam zlikvidovat to povolení a takové věci, no. Takže výrazně komplikovanější situace, no, vlastně, než se to zdá, ale... takhle jako zpovzdání. To právě ta doba nesla, tedy tyto, dneska, když kamkoliv kdokoliv jede, tak ví na minutu přesně, kde kdy bude. No, tak to neexistovalo, že to bylo skok do tmy a improvizace. Protože já jsem našel jiné vyjádření Reinholda Messnera někdy z 90. let, kde říkal a popisoval to na příkladu horolezkyně, kterou byste znala, Vandy Rutkevičové. A on říkal, že ona je důkazem toho, a teď abych to citoval přesně, že ženy dokážou ve vyšších nadmořských nebo ve vysokých nadmořských výškách daleko větších výkonů než muži. Tak neřekla bych, že větších, ale určitě nejsou tak strašně handicapované, jak se soudilo. Já si myslím, že to je prostě stejné, akorát ženy nemají takovou fyzickou sílu, že no. Je pro ten pobyt vlastně v té zóně nad 8000 je potřeba fyzická síla nebo něco ne, jiného? Ne, tam je třeba spíš takové schopnosti rezistence. No. Protože ten organismus chátrá tak, jak tak, od určité výše. Tam, kdybyste jenom seděl, tak umřete. Nemusíte nic dělat, tak za pár dní zemřete. No. Ale ta schopnost není menší. Tam možná je dokonce už jen, ale ne, nikdo to nedokázal, jo. Ale jako ženy umí líp trpět, no. Se říká. To už jsem slyšel. A nikdy jsem si to nedokázal spojit s tím, že by vám to šlo lépe v té zóně smrti nad 8000 metrů nad mořem.